Varování. Při sledování tohoto videa mohou někteří lidé trpět epileptickými záchvaty. Ahoj, já jsem Kikin a jak právě můžete vidět, tak jsem naprosto v pořádku. Hraju LoLko již od svých 10 let a za tu dobu se mi podařilo získat rank Master. Aby si to dokázali nějak lépe představit, tak aktuálně je mi 19, takže jsem pořád ještě relativně mladá puška. Mám zkušenosti i ze semiprofesionálního hraní, například 3. liga za Revitl Black Trains, nebo mezinárodní evropský turnaj, kde jsem reprezentoval Českou republiku. Do toho jsem se snažil vždy aspoň trochu streamovat, ale ne vždy se mi to dařilo. Proto si myslím, že teď je ten čas začít naplno. Takže kapitáni, tahle mladá baletka čeká právě na vás. Robiť frontlinku, Doge sa snaží zachrániť, je to zatiaľ kill za kill, Doge sa ešte dostáva do bezpečia, Kiki chce ísť dopredu so svojím Raedom, Raed bude robiť frontlinku, Kiki to shutdown 1000 goldov pre Kikina, Kikin bude teraz skúsať, Tojtukan ešte ale má ready svoje fedre, Pašik nemôže po... Hunto nebo ohně, kámo.